Ahoj lidi, dneska se podíváme na tepelné pochody na Zemi. Vysvětlíme si, odkaď se teplo na Zem dostává, co se s teplem na Zemi děje a taky, jak teplo Zemi opouští. Jdeme na to! Než se pustíme do vysvětlování tepelné bilance Země, musíme si vysvětlit, co je to záření, protože záření je hlavní mechanismus, kterým se teplo dostává na planetu Zemi. Záření chápeme jako elektromagnetickou vlnu, tedy změnu elektrického a magnetického pole v prostoru. Dobrým příkladem elektromagnetického záření, se kterým jsme dobře zžití, je viditelné světlo. To si obvykle představujeme jako soustavu nějakých paprsků, víme, že se šíří od bodu vzniku pryč do okolí, víme, že se šíří snadno, rychle a daleko. Nejde ale jenom o slunce. I když se to nezdá, tak jakékoliv těleso s teplotou. Což je úplně každé, vysílá nějakou formu záření. Když vezmeme v úvahu třeba radiátor nebo oheň, tak když k ním přiblížíme ruku z boku, mimo proud horkého vzduchu, tak i přesto vnímáme nějaké teplo. A to vnímáme právě díky záření. Vidíme tedy, že záření sebou přenáší energii, kterou my můžeme vnímat například jako teplo. Jedinou vlastností, kterou se od sebe různé typy záření liší, je frekvence. Frekvence popisuje rychlost změny elektrického a magnetického pole. Pro nás ale bude důležité pochopit, že čím je tělo teplejší, tak tím vyšší frekvenci má záření, které z těle se vyzařuje. A toto záření sebou také přenáší více energie. To se dá dobře pochopit na příkladu ohně a radiátoru. Oheň má vyšší teplotu a proto z něj také vnímáme více tepla. Pokud se ale ptáte, jak je možné, že ze Slunce vnímáme mnohem menší teplo, i když má větší teplotu než oheň, tak to je dáno jeho vzdáleností od Země. Díky tomu se záření ze Slunce rozprostře do mnohem většího prostoru a my účinky jeho záření vnímáme jako slabší. To, jak s rostoucí frekvencí roste energie záření, nám dojde při pohledu na tento obrázek. Na něm vidíme různé typy záření podle toho, jakou frekvenci má. Málo energie díky nízkým frekvencím přenášejí rádiové vlny. Ty jsou tak slabé, že na lidské tělo nemají vliv a ani je nedokážeme vnímat. V následujících videích se budeme velmi často věnovat této oblasti záření, to znamená infračervenému, viditelnému světlu a ultrafialovému záření. Infračervené záření budu také příležitostně nazývat tepelné, což je přesně to záření, které vnímáme, když přiložíme ruku k ohni nebo k radiátoru. Potom zde máme oblast viditelného světla a záření o vyšších frekvencích už okem nevidíme. Například UV záření, které už je pro lidské tělo škodlivé, protože je rakovinotvorné. No a o vyšších frekvencích zde máme ještě rentgenové záření a gamma záření. Tyto typy záření už na tepelnou bilanci Země nemají vliv, protože je atmosféra dokáže odstínit. Pro pochopení chování záření v atmosféře si musíme vysvětlit, jak se záření chová při kontaktu s látkami. Záření se totiž může zachovat třemi základními způsoby. Může se odrazit, třeba jako světlo v zrcadle nebo na vodní hladině. Nebo může být záření pohlceno, cizím slovem absorbováno. To vnímáme třeba na ruku u ohně nebo při opalování. Naše kůže v tu chvíli převezme část energie dopadajícího záření a jako výsledek tohoto děje se zvýší její teplota. Kromě odrazu a pohlcení může záření danou látkou jednoduše projít jako třeba světlo skrze vodu, sklo nebo vzduch. Je ale celkem běžné, že záření v daném prostředí může být zaraz pohlceno, propuštěno i odraženo. Zkusme si představit okno zasluného dne. Když do něj slunce praží, tak část záření musá být pohlcena, protože se okno ohřeje. Protože ale vidíme skrz okno, tak část záření musela projít skrz. A pokud se do okna podíváme pod správným úhlem, tak můžeme také vidět odraz věcí okolo. Záření ze Slunce k nám dopadá v širokém rozsahu frekvencí, což vidíme na tomto obrázku. Přičemž záření ze Slunce je zde reprezentováno červeným kopcem. Vidíme, že nejvíce se sluneční záření skládá z viditelného světla, potom z infračerveného záření o vyšších frekvencích a také z UV záření. Při vysvětlování tepelných pochodů na Zemi se budu často vracet k tomuto obrázku. Začneme s těmi žlutými energetickými toky vlevo které popisují děje s dopadajícím slunečním zářením. Část dopadajícího slunečního záření se odrazí na mracích a dalších složkách atmosféry. Jiná část je v atmosféře pohlcena a když záření doputuje na povrch, tak část se od povrchu odrazí zpět do vesmíru. Zbytek záření je pohlcen povrchem, který se ohřeje. Díky tomuto ohřátí se může vypařovat voda nebo stoupat horký vzduch, což jsou přesně typy procesů, které pohánějí naše počasí. Díky nim máme atmosférické a mořské proudy. Tím máme zpracovanou levou část obrázku. Co ale tato pravá větr? Záření, které pohltí zemský povrch, jej ohřeje. A jak jsme si říkali, tak tělesa s teplotou vyzařují. Protože je ale teplota zemského povrchu nižší než teplota povrchu Slunce, tak záření ze Země má mnohem nižší frekvence. A vidíme, že ze Země odchází hlavně infračervené záření. No a zde do hry vstupují tzv. skleníkové plyny. My se o nich budeme ještě detailně bavit v následujícím videu, ale na úvod se jedná o vodní páru, oxid uhličitý, metán a další podobné plyny, které mají schopnost absorbovat infračervené záření. Díky tomu, že skleníkové plyny pohltí tepelné záření, tak se sami ohřejí. A tato horká masa vzduchu tepelné záření dále vyzařuje. Část do vesmíru, část zpátky na zemský povrch. A vzniká zde takový energetický ping-pong mezi skleníkovými plyny a zemským povrchem, který udržuje teplo v atmosféře a způsobuje, že je atmosféra teplejší, než kdyby zde žádný skleníkový efekt neexistoval. Skleníkový efekt má na Zemi mnohem větší dopad, než by se na první pohled mohlo zdát. Skleníkové plyny totiž fungují jako skleněná poklice. Jsou dobrým izolantem a zabraňují tomu, aby teplo Zemi rychle opouštělo. Skleníkové plyny jsou ohřáté do té míry, že vyzařují zpět na Zemi zhruba dvakrát více tepla, než zemský povrch pohltí ze Slunce. To vidíme na tomto grafu. Srovnejme 161 W, které pohltí povrch ze slunečního záření, vůči 333 W, které pohltí z atmosféry díky skleníkovému efektu. Pokud se divíte tomu, jak je to možné, tak paprsky při dopadu ze slunce vidí plochu kruhu. No a plocha kruhu se spočítá podle vztahu pí krát jeho poloměr na druhou. Skleníkové plyny jsou ale rozprostřeny nad povrchem země, který má tvar koule, a plocha koule je 4 krát poloměr koule na druhou, tedy čtyřnásobná plocha. Záření ze Slunce je také mnohem více odráženo oblačností, aerosoly, zemským povrchem a záření z atmosféry, na rozdíl od toho slunečního, na povrch dopadá kolmo. Díky velkému vlivu skleníkového efektu i malé změny v jeho síle mají na klima velký dopad. Nakonec ještě dvě faktické poznámky. Za prvé, skleníkový efekt je přirozený jev. Kdybychom z atmosféry odstranili vliv skleníkového efektu, tak by teplota atmosféry poklesla o 33 stupňů C. Při takovém poklesu teploty by ale zamrzly oceány a jejich ledový povrch by začal mnohem více záření odrážet zpět do vesmíru. Nakonec by teplota na Zemi klesla celkově o zhruba 100 stupňů C. Bez skleníkového efektu by tedy nebyl možný život na Zemi tak, jak jej známe. Problémem není existence skleníkového efektu, ale jeho zesilování. Zjednodušeně řečeno, energie, která na Zemi dopadá ze Slunce, převyšuje energii, která ze Země ve formě záření odchází. Ve výsledku se tedy na Zemi hromadí teplo, což vede ke zvyšování teploty atmosféry a moří. Za druhé, to, že skleníkové plyny pohlcují infračervené záření, není ani vymyšlené, ani vypočítané, ale je to dobře laboratorně změřené. Síla skleníkového efektu se dobře ukáže při srovnání Merkuru a Venuše. I přesto, že je Merkur blíže Slunci, tak teplota je vyšší na Venuši. A to právě díky skleníkovému efektu, protože atmosféra Venuše se z velké části skládá z oxidu uhličitého. Pojďme si tedy zrekapitulovat, co jsme se dozvěděli. Hodně jsme se věnovali záření, což je forma energie, která vychází ze všech těles. Čím je dané těleso teplejší, tím vyšší frekvenci a energii má záření, které z tohoto tělesa vychází. Už také víme, že energie se na Zemi dostává ze Slunce, a to ve formě záření o různých frekvencích. Jedná se hlavně o viditelné světlo, UV a infračervené záření. UV záření je pohlceno v ozonové vrstvě. Další část záření se odrazí na mracích, v dalších složkách atmosféry nebo při dopadu na zemský povrch. No a zbytek záření je pohlcen atmosférou nebo zemským povrchem, což způsobí nárůst teploty. Tento teplotní nárůst pohání pochody jako vypar vody nebo atmosférické či mořské proudy. Ohřátý zemský povrch také vyzařuje a jedná se o infračervené, jinými slovy tepelné záření. Infračervené záření je ale ve velké míře pohlcováno skleníkovými plyny, jako voda, oxid uhličitý, metan a další. Tímto pohlcením se skleníkové plyny sami ohřejí a ohřívají atmosféru, čímž ji udržují teplejší, než kdyby zde žádné skleníkové plyny nebyly. Díky za zhlednutí videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A protože záměrem celé této série je dodat fakticky podklad k společenské diskuzi o globálním oteplování, tak budu rád za jakýkoliv komentář pod videu, za rozvinutí diskuze. Jenom na sebe u toho buďte prosím slušní, nepoužívejte argumentační fauly a budu se těšit na slyšenou u dalšího videa.